jsme letos vlastně už podruhé dostali od školské rady Gymnázia Česká Lípa usnesení, kterým vyzvalo krajskou radu k odvolání ředitelky paní magistry Lenky Řebíčkové. My jsme potom prvním návrhu na odvolání paní ředitelce, která byla přítomna tenkrát na radě, dávali nějaký prostor k tomu, aby se ty věci dostaly do normálu. Tam je především problém, a to dlouhodobý problém, v oblasti personálních vztahů v pedagogickém sboru. Bohužel se ta situace nevylepšila. My jsme se včera rozhodli najít nového manažera, který by tu školu vedl a tu situaci napravil. Paní magistra Řebíčková byla do funkce ředitelky Gymnázia Česká Lípa na základě konkurzu jmenována od 1. srpna 2012. Vlastně ta situace tam nebyla úplně ideální v tom, že už v tom srpnu se ve škole objevovaly informace o tom, že ten konkurs nebyl úplně ideální, tak já pevně věřím, že z nového konkurzu vzejde ředitel, který bude schopen ten pedagogický sbor jak si sjednotit a vést ho k tomu, aby ta škola především fungovala směrem ke studentům a samozřejmě i směrem navenek.